Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Pokud přemýšlíte o tom, že byste v takovémhle počasí chtěli spát venku v hamace, není to úplně takový problém. A za chvíličku vám řeknu, jak je to možný. Hamáka je samozřejmě čím dál tím oblíbenější, mám čím dál tím víc známých, kteří právě využívají a vyhledávají to spaní v té hamace, jelikož z toho nemusí tolik bolet záda, nemusí z toho bolet ramena, kyčle a tak dál. Nicméně samozřejmě může to být problém, pokud se jedná o nějakou izolaci, jelikož venku máme dneska nějakých -5 nebo něco takového a když budete chtít spát v hamace, tak jelikož to vlastně vůbec není to klasická nylonová plachtovina, tak to vůbec není nějakým způsobem zaizolovaný nebo odizolovaný od té země. Musíte tedy přemýšlet mnohem víc nad tím, jakým způsobem tohle to vyřešit. Je samozřejmě víc způsobů, nicméně v tom dnešním vám ukážu ten, který se jmenuje Kilt a je to deka od společnosti Snookpack. Jenom ji vlastně vložíte dovnitř té hamaky, lehnete si do ní, pak můžete použít například nějaký kokun nebo spodní deku, což se jmenuje Hammock Under Blanket, což znamená jakoby deka vlastně pod tu hamaku. Nahoru do ička jsem vám dal odkaz na všechny ty produkty, se na to podívejte. A díky tomu si vlastně zvýšíte ten teplotní komfort v takovémhle počasí, jako je dneska. Co je důležitého teda o takové dece vědět? Jmenuje se Kilt, takhle zbalená, váží 1100 gramů, má dejme tomu nějakých 30 x 18 až 20 cm a když ji rozděláte, tak má 188 cm na dílku a 109 cm na šířku. Plus tam jsou takový ucha, kterýma se potom zabalíte a ty mají 25 cm každý. Takže je to opravdu velký kus materiálu, do kterého se úplně v pohodě zvládnete zabalit tak, aby vám nebyla taková zima. My si ji samozřejmě rozděláme, aby jsme si dokázali popsat nějak líp, jakým způsobem vypadá a z jakých je vlastně materiálu. Samozřejmě spolu s tou dekou dostanete i parádní kompresní pouzdro, ten obal. Ten si krásně a jednoduše rozděláme. První, co nás praští do očí, je materiál, kterýmu se říká Microdiamond. Je to 100% polyester a jsou to takový malý kosočtverce, který vlastně fungují jako ripstop. Takže se nemusíte bát, že byste to někde prodřeli. Zároveň je to odolný jak vůči vodě, tak i vůči větru, což je super. Krásně to dechá, je to prodyšný, takže se nemusíte bát, že vám to nějakým způsobem působilo potíže v tomhle směru. Jak je vidět, je to opravdu velký kus materiálu, takže to pouzdro je zde na místě. Jako izolační materiál je tady zvolený Trevlosoft, což jsou umělý vlákna, které nám hřejou, když jsou navlhlí, jsou skvěle zbalitelný, hezky je zarolujete do sebe, je to paráda a zároveň mají parádní loft, což je velice důležitý, dokážou krásně zaizolovat. Jako vnitřní materiál je potom, vám ho ukážu, je to Pertex Antibacterial, taky skvělý materiál, který je hrozně příjemný na pokožku, že se nemusíte bát, že by to bylo nepříjemný. Zároveň ti z vás, kteří mají třeba problém s umělýma vláknama, že potom máte vyrážky, tak právě ten materiál udělaný tak, aby vám potom ty vyrážky nevznikaly, ale určitě to chce zkusit. Tak, co my teď uděláme? Dáme si tu kameru trošku dál až od nás a podíváme se na to, jakým způsobem vlastně ta deka vypadá a jak se dá nejlíp používat. Jak jsem říkal, opravdu dlouhá konstrukce, 188 cm, takže se do toho úplně v pohodě vejdete. A co je důležitý, tak na konci máme takovouhle kapsu, která vlastně slouží na to, abyste do toho schovali nohy. To je úplně super, jelikož normálně byste si museli překládat přes sebe tu deku a vlastně byste ztráceli na té dílce, nebo byla zbytečně moc dlouhá. V tomhle případě máme takovouhle kapsu, tam si v pohodě strčíte nohy, budete mít v teple, doporučuji si sundávat boty, jelikož ačkoliv ten materiál je odolný, tak nějakým poutkem, očkem byste si to mohli roztrhnout a to je určitě škoda. Jelikož se jedná o deku, nebudeme líst vlastně do toho, v tom smyslu, že bychom měli tu deku vydanou vevnitř, lehli bychom si na to a přikryli se, ale funguje to přesně obráceně. My si lehneme do hamaky, přikryjeme se vlastně tím systémem, tím kiltem, tou dekou, strčíme si ty nohy do toho otvoru a pak se jenom do toho zabalíme, aby nám bylo co největší teplo. Funguje to vlastně tak, že ze spodu byste měli mít tu Under Hammock Blanket, což je další super věc, anebo být potom v tom kokůnu, což je taky parádní řešení. Pojďme si zase přemístit kameru a podíváme se na to, jakým způsobem se do toho dá vlízt. Kdyby tohle byl spacák, tak bych se teď hrozně rozčiloval. Musel bych do toho složitě vlízt, musel bych se zapínat, musel bych řešit spoustu věcí. Nicméně ten systém v okamžiku, kdy pod tím máte ještě tu deku, je samozřejmě mnohem jednodušší. Tak, jak je vidět, použiju to prakticky úplně stejně, jako bych použil jakoukoliv deku. To znamená, vezmu si to na sebe, do kapsy na nohy si strčím nohy, aby mi to krásně izolovalo a můžu se do toho celý úplně kompletně ponořit. Tyhle ty ucha slouží k tomu, abyste si to zastrčili pod sebe a ta hamaka, nebo respektive ta deka,
by se vám nikde nějakým způsobem neodkrývala a byli byste pod tím úplně celý parádně schovaný. Tak, jak je vidět, deka je dostatečně velká, abych se do toho dostal úplně celý a byl celý přikrytý. Mám nějakých 185 cm, takže mě to úplně krásně pokrývá celýho a je mi v tom úplně úžasně. No tak jo, přátelé, já vám děkuju za pozornost, možná to vypadá trošku komicky, nicméně věřte, že to je velice pohodlný. Podívejte se na tuhle deku, jmenuje se Kilt, máme ji v nabídce, odkaz na ní najdete dole v popisku z toho videa. Nezapomeňte nás lajknout, sdílet, ale také odebírat, aby vám takováhle videa už nikdy neunikla. Chtěl jsem sice pokračovat dál, nicméně tady je opravdu krásně, takže si asi nejspíš půjdu dát 20. Díky moc, mějte se krásně a u dalšího videa se na vás budu těšit. Ahoj!